Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nového speciálního videa na kanále Jdemeš rád. Dneska tady máme takovou trošku zvláštní ochutnávku, protože možná si pamatujete Pepise, natáčeli jsme spolu takovou velkou asijskou ochutnávku, jak u něj na kanále, tak i u mě na kanále. Tak Pepis mi zavolal, že prej pro mě má další balík, který bych chtěl, abych ochutnal, a abych mu řekl, jestli je to dobrý, co mi chutná, co mi nechutná, a on si s tím nějak už poradí pak. Což když mi nabídnou nějaký sladkosti a křupky zdarma, tak samozřejmě, že jsem souhlasil. Takže dneska tady máme obrovskou krabici od Pepise, která prej obsahuje jenom korejský speciality, korejský sladkosti, korejský křupky a další korejský dobrý věci. Tak a pojďme tu krabičku otevřít a vytáhnout první korejskou dobrůdku. Vážně, Pepisy? Opravdu? Dobře, to byl samozřejmě jenom pokus o vtip, tohle to byl Simba, náš Demepes, tady máte jeho Instagram, tak když tak hoďte follow, dává tam hodně zajímavý psí fotky. A pojďme konečně začít ochutnávat ty dobroutky. Všechno to tady samozřejmě vybalíme. Hned na první pohled spousta barevných, krásných krabiček. Dokonce nějaký pití jsme tady dostali. To vypadá dobře a jsem rád, že toho zase není 3000 různých věcí, jak jsme měli minule, takže doufám, že si to dneska vychutnám. Tak jestli to chápu správně, tak jsou tady jak sladký, tak i slaný věci. Já bych ty slaný asi nechal na začátek, abych měl ještě trošku funkční ty chuťové buňky. A pak bych šel do těch sladkých a na konci bychom to úplně všechno nějak zhodnotili. Jestli se nemýlím, tak tady ty čtyři věci vypadají, že by neměly být sladký, aspoň doufám. Tohle to jsou nějaký krevetový krekry, myslel jsem, že chipsy, ale je tady napsaný shrimp flavored cracker. A tady máme nakreslenou obrovskou krevetu. Tady je dokonce česká nálepka Nongshim chipsy krevetové, pálivé a kořeněné. Pálivé a kořeněné. Dobře, díky Pepisi. Víš, jak pálivý miluju. Pojďme to otevřít. Ježišmarja, to fakt voní krevetama. Takhle to vypadá uvnitř. Takhle vypadá zblízka ten cracker. A přátelé, doufám, že teď jíte něco dobrýho. Pokud jo, tak vám přijdu dobrou chuť a já to jdu ochutnat. Chutná to nejdřív jak bramborový lupínky, pak se dostaví chuť, která je hodně podobná, jako když si dáte nějakou čínskou polévku za 5 korun. A pak na konci, asi po 10 vteřinách, přijde taková pálivost, která vás trošičku pálí v krku. Ale není to nepříjemná pálivost. Po třetím krekru začínám hodně výrazně pociťovat právě tu krevetovou nebo nějakou prostě mořskou chuť. Ale není to špatný, docela to jde. Dál tu máme zase nějaký krekry. Tentokrát v klasickým sušenkovým tvaru. Ace Cracker se to jmenuje. A český překlad je křupavé pšeničné pečivo. Dobře, proč ne? Takové hodně pevné balení. A pojďme to nějak otevřít. Tady ty krekry vypadají trošku masně. Nemají nějakou extra zvláštní vůni, takže to ochutnáme. To krásně, to jsem nečekal po těch prvních. To jsou úplně jemňoučky, jen do toho kousnete, tak se to úplně rozpadá. A je takový hodně máslový, no. Takový řekl bych skoro rozmočený v másle. A jako jo, jsou opravdu dobrý, ale mě osobně ta masná máslová chuť úplně nutí myslet, že musím jít do posilky hned potom, co tady ten balíček sežeru. A ani si nejsem jistý, jestli mi to pomůže. Každopádně ale chuťově opravdu výborný. Kolik to má kalorii? No jasný, 537 kcal na 100 gramů. Dobře. To je přibližně stejný, jako byste si dali celou čokoládu, když si dáte 100 gramů těch krekrů. Takže pokud jste na dietě, tak tohle to asi nebude nic pro vás. Ale pokud váhu nebo extra kalorie neřešíte, tak to určitě ochutnejte. Dál tu máme takovou hodně pěknou krabičku. Je tady napsaný Baked Potato Steaks 27 gramů. A překlad zní bonbony s křupavou rýžovou příchutí. Baked potato sticks, bonbony s křupavou rýžovou příchutí. Dobře, Google to asi tentokrát nezvlád. Tak v té krabičce ještě takhle sáček a v tom sáčku už to vypadá výrazně menší. Jsou tyčinky. Ochutnáme. Jako rýžovou příchuť tam vůbec necítím, spíš tu bramborovou. A tohle jsou, dá se říct, klasický tyčinky, které se prodávají u nás, ale jsou o dost tvrdší, mají o dost takovou výraznější chuť.
Jsou opravdu hodně tvrdý, no, ale taky docela fajn. A teď přichází nejspíš poslední slaná krabička. Takhle to vypadá, jsou tam zase nějaký tyčinky podle obrázku. Tady na obrázku je nakreslená Nutella, myslím, že med a jogurt, že si ty tyčinky do toho můžeme namáčet. A jmenuje se to Kex Sarobia, takže asi nějaká sušenka. 60 gramů v té krabičce a jsou tady dva sáčky, který by měly být stejný. Tady máme různý semínka, které jsou v těch tyčinkách. To bohužel nevím, co je, protože ani podle toho obrázku, ani podle těch korejských nápisů to nepoznám, ale třeba vám to k něčemu bude, když vám to takhle ukážu. A otevřem si to. Jo, takhle, ono je to nějaký úplně celozrný a je hrozně celozrně to voní, takže to ochutnáme. Je to takový opravdu křehký, docela sladký bych řekl. Asi to má nahradit prostě nějakou skutečně namáčecí sušenku, nebo prostě se předpokládá, že tady to budete namáčet do nějaký pomazánky nebo džemu nebo nutely. A jako i samotný, když to jíte, tak je to taková příjemná, sladká, celozrná sušenka. Slaný máme za sebou a to znamená, že si můžeme trošičku vyrovnat své chuťové buňky nápojem. Když, jak se na to koukám, na ten obrázek, tak se toho začínám trošičku bát. Podle nápisu by to měl být sladký skořicový punč. Taková hodně malinká plechovka 238 ml. To na obrázku opravdu nevypadá dobře. To vypadá, jako by tam byl kousek nějaký chili papričky, který se máčí v krvi svých nepřátel. Pojďme to ale otevřít. To voní opravdu hodně skořicově. Já si asi vezmu skleničku, abychom se podívali, jak to vypadá vizuálně. Trošičku si nalejem. No, taková nahnědlá, načervenalá tekutina. Já se obávám, že to bude úplně mega sladký. Nicméně, na zdraví. Možná jsem to měl vychladit. Není to zas tak extra sladký, jak jsem čekal, ale pořád je to jako sladký nápoj. S opravdu hodně výraznou skořicovou chutí. Cítíte ji tam jak chuťově, tak i čichově. Je to teda hodně zajímavá věc. Ale neřekl bych, že tohle je zrovna nápoj, který bych vyhledával. Podle mě je ta skořicová chuť možná až moc výrazná. Nevím, jak moc zase Korejci mají rádi skořici. Každopádně 110 kilokalorií na tady tu plechovku, což je asi docela dost. Je to přibližně jako byste si dali kolu, ale tak podobně to má asi každá limonáda. Každopádně zajímavá chuť, ale už jsem u Pepy se měl i lepší. No a jdem konečně na ty sladkosti. Tady máme dva takový hodně vzdušný, pěkný pytlíky, jako vizuálně Korejci ty obaly asi docela umí, no, vypadá to fakt krásně. Tohle je Honey Butter Kinori Snack a český překlad zní řasy a mandle občerstvení s medovou máslovou příchutí. 25 gramů, dobře, tady máme krásnou pandu a pojďme to otevřít. No, jakože v tom balení toho moc není, ale zase chápu, že se to nemělo polámat. Ne, tohle to fakt vypadá jako řasy nori, tak vidíte, jak máte v maki sushi, tak tohle jsem opravdu nečekal. Pojďme to ochutnat. Tohle je tak zvláštní, neskutečně výrazná chuť tý řasy, to znamená, že skutečně máte pocit, jako byste snědli mořskou řasu, ale uprostřed je ta máslovo medová vrstva, kterou začínáte cítit až třeba po 5 vteřinách po té řase. A hodně zvláštní kombinace. Škoda, že teď nemám druhou kameru, viděli byste, jak se teď ksichtím. Je to zvláštní. Dokážu si představit, že některým lidem by to mohlo mega chutnat. Ale ve mně to vzbuzuje opravdu hodně divný pocity a skoro hned, jak jsem to ochutnal, tak jsem to chtěl možná i vyplivnout. nicméně, za ochutnání to asi stojí, no, ale nebude to asi nic pro mě. Já ty chutě teď mám úplně pomíchaný. Máme před sebou ale nějaký bonbon, jestli to chápu správně. Sladká arašídová příchuť. To znamená nějaký cucací bonbony s arašídovou příchutí. Proč ne? 90 gramů. Je obrovská spousta těch cucacích bonbonů. My si vezmeme jeden. To fakt voní arašídově. Jsem nečekal, tohle si bude hodně chutnat Kátě. Ochutnáme. Prostě cucáte bonbon a v puse máte chuť arašídovýho milkshakeu od KFCčka. Já to rozkoušu. Šlo to rozkousat docela jednoduše. A musím říct, že tohle je opravdu parádní. Zatím asi nejlepší věc.
A tyhle ty bonbonky jsou super a mám radost, že jich je tam tolik. Tuhle tu další sladkost znám, Choco Pie, to možná říká něco i vám, ono to bylo dřív hodně populární. Tohle je ale banánová příchuť, kterou jsem ještě neměl. Pepi říkal, že je prej mega dobrá, jelikož já mám rád Choco Pie, ten klasický, a mám rád banány, tak jsem hodně zvědavý, jak dobrý bude tohleto. Takovej vlastně koláček, který je namočený v čokoládě, ochutnáme. Choco Pie. Jo, je to přesně tak dobrý, jak jsem čekal. Výrazná banánová chuť, křehký těsto a uprostřed marshmallow vrstva, takže naprosto dokonalá věc. A nechápu, proč mi Pepis poslal jenom jednu. Dál tu máme dvě tyčinky, které jsou, myslím, stejný, takže jednu asi poslal pro Káťu a tu druhou ochutnám já. French pie, francouzský koláček. Zajímavé, jsou tady nakreslený jablíčka. Tohle se bude, jestli se nemýlím, listový těsto, který je podcukrovaný a tady nahoře uprostřed je nějaký jablečný žele. Tak to ochutnáme. Listový těsto, jablečný žele, asi si tu chuť dokážete hrozně jednoduše představit. Jako není to špatný, ale ve srovnání třeba s tím Choco Pie, kdybych si měl vybrat, tak asi víte, co si vyberu. A konečně poslední sladkost a asi nejkrásnější krabička z těch, co jsme tady dneska měli. Nevím proč, mají Korejci rádi takový ty roztomilý obrázky, ale mně se to hrozně líbí. Je to original Molang, 45 gramů, 205 kilokalorii a mám tady nějaký český nápis. Gieran cookie, sušenka s vůní vajec. To jsou tak divné věci. Dobře no, počkej, jedna sušenka, ne, dobrý, je tam víc sušenek, já jsem se bál, že to bude jedna obrovská sušenka. Já mám králíčky nakreslený. No a vizuálně to vypadá jako naše klasické piškoty. Ochutnáme. Tak i chuťově to dost připomíná naše klasické piškoty, že by se Korejci inspirovali. Jsou teda o něco křehčí než obyčejný piškoty, asi víc takový jakože cukrový. Představte si, kdyby se spojili obyčejný český piškoty se sušenkama Lotus, tak tohle by bylo jejich dítě. A je to zase docela chutný. Tak přátelé, tohle byla dnešní korejská ochutnávka od Pepise. Kdybych si měl vybrat dvě nejoblíbenější věci dneska, tak by to byly 100% teď ty arašídový cucací bonbonky a banánový Choco Pie. Děkuji Pepisovi, že mi tyhle ty sladkosti poslal. Kdybyste něco z toho chtěli objednat, tak vám dole nechám odkaz na jeho e-shop. Klidně se tam mrkněte, jestli vás tam něco zaujme, tak si to tam můžete rovnou i objednat. To je vám vyskočí jako vždycky naše tradiční hlasování. Dejte mi tam vědět, jak se vám dnešní korejský dobroty líbily, jestli jste na ně dostali chuť aspoň na něco z toho nebo ne. Pro dnešek je to ode mě všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak nezapomeňte jako vždycky na palec nahoru. Budu také rád, když se o něj podělíte s kamarády na Facebooku a na dalších sociálních sítích, aby se na to mohli taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.